Zdares lidi, vítám vás u dnešního videa a Paťa vás určitě rád pozdraví. Jo, já vždycky zdarec. A dneska tady máme takový sponzor. Dobře, že říct takový náš klokánek, podpořte klokánka, nezapomeňte tady zanechat like a odběr a podpoříte tím klokánka, protože ten klokánek nemá papanžo. A potřebuje, protože on jí naše odběry a lajky. A on potřebuje jídlo. Ještě jeden odběratel a máme 20 odběratelů, takže... Takže budeme rádi, jestli nás tady zanecháte like a odběr. A my teďka se vrhneme k věci. Nicméně my jsme před chvilkou dostavili bunkr, proto tady ležíme a vypadáme jak největší co? Protože já jsem strašně spocenej, tady je vedro jak prase. A my vám teďka ukážeme celý bunkr, řekneme vám k tomu, jak to probíhalo a tak dále. Takže my jdeme ven a ukážeme vám to. Ježiši. Jak to probíhalo? Nazdar, mami. Zarec. Natáčíš? Jo. A takže začínalo to tak. Nebo takhle, my vám ukážeme celý David bunkr. David rozbil prasátko. Ano, já jsem si rozbil svoje bojemácký prasátko. Dobře, tady je taková divná třecí au. Kámo, jau, to bolelo. Co to je? To je kaštan. Kaštan. Začalo to tady tou divnou předstícení. Potom jsme to rozšiřovali. Udělali jsme tohle. Než jsme začali, natáhli jsme žíněnku. Potom jsme dali věci peřiny. Tady jsme to založili. Já fakt nevím, jestli to je vidět, ale doufám, že to je vidět. Tady jsme to takhle založili a tam jsme si to ještě natáhli. Nicméně film bude probíhat tady, jak je Péťa teďka. A potom tady máme takovou barikádu, aby jsme neviděli, jestli za náma jde táta nebo máma. Protože to je takový... Nech to být. Co to šáš? Ne, moje kalkulačka. Zdarec. Takže my se s váma loučíme. To bylo takový rychlý videjko a... Nezapomeňte tady dát ten odběr a like a určitě my jsme vám to chtěli ukázat jako nějak víc, ale ono to zase takhle nejde, protože prostě tady je ta barikáda, tady je ta divná předsíň a tady jak je Peťa, tak je, dejme tomu, že to je ložnice, tady je jako vchod, takhle jsme to podložili, tady je větrák. Tady je židle, takže tady je východ a vchod. Takže, tak a Peťo, nechceš nic říct? Nechce, takže já říkám, podpořte našeho klokánka. Kde pak máme klokánka? Podpořte našeho klokánka a a jestli můžete vidět, ten klokánek má aj sebou takovou výbavu, já si to potřebuji dát nějakou... Sorry, ale já si to potřebuji nastavit. Ten klokánek má sebou takovou výbavu, má tady kostku a hrací a takovouhle tušku. Má to tady v kapsičce, takže takhle to tam strčíme zpátky. Jestli to teda jde. A nicméně já se s váma loučím. Pozdravujte mámu, ne, pozdravujte tátu a dědy a babičky, protože jí si važte, ty jsou pořádný. Takže já se s váma loučím a čau. Čau.